tím, že my ukazujeme prodejnu, která je vybavena mnoha senzory, které vlastně jsou zdrojem dat pro to další využití, tak ukazujete nějaký společný příběh toho zákazníka. To znamená, ten zákazník nedává smysl, aby existoval pouze v digitálním světě a pak v tom fyzickém světě. Je potřeba ty světy pospojovat a ta cesta, my si myslíme, že určitě z části povede i přes tu optimalizaci té zákaznické zkušenosti v in-store, nebo řekněme na prodejně. A proto jsme se snažili vybudovat takovýhle koncept a proto se snažíme ukázat, jak ty dva světy můžou fungovat, protože nedává smysl pracovat s rozpoznáváním obličejů, jako tady ukazujeme na tom stánku, bez, nebo nedává smysl, dává smysl samozřejmě, ale bylo by to vždycky lepší pracovat třeba s loyalty systémem. To znamená, mám obličej uložený, rozpoznám, že jde o Nikolu a doporučuju třeba adekvátní nabídku právě Nikolovi a tím se mi celý svět spojuje. Nedej bože, kdybych náhodou měl přístup k sociálním sítím nebo k informacím ze sociální sítě, Nikolova to zná, znám potřeby a krásně to všechno si sedne a krásně se vytváří ten příběh té nabídky, která je koncipovaná tak, že přesně sedí k tomu, co já bych asi tak chtěl, co bych teoreticky mohl chtít. A možná o tom ani nevím, že to chci. Ale ta sociální síť a ty data to vědí a dokážou to z toho abstrahovat a dokážou tu propozici udělat. Já mám spousty řešení, ale tam, kam míříte, je zřejmě, abych pozval lidi na Retail Summit, který bude v únoru, kde součástí celé expozice bude tady ten náš stánek, ve kterém budeme vlastně ukazovat ještě víc než dneska.